और वो नीचे तो नहीं है तुम्हें को बिना उसको बांध से वो और भी ये वो बोला भी ज्यादा होती प्रॉब्लम और वन सर किस से प्रैक्टिस करी तो आता एयर बॉल किया तो वो पे Markéta, měří běh,
velmi vrátit. Právě která tady bojovala včera večer, že byl ten průběh mírný, byla na vyšetření u doktora. Její spoluhráčka Barbora Hermanová je zatím v izolačním pokoji, protože byla uvedena jako blízký kontakt. Mezi tím spolu panuje smutek, že vše rozčarování se stalo a nemůžou se dobře vyručit, než se dostanou domů. Izolace je ale také na základní